Je před námi poslední příspěvek, který má za cíl shrnout aktivitu v rámci projektu Program Právní gramotnost v medicíně. Na této přednášce jsme spolupracovali společně s paní docentkou Kateřinou Ivanovou, doktorkou Jaroslavou Královou a doktorkou Dagmar Tučkovou. Takže projekt Program Právní gramotnost v medicíně je takové připomenutí cíle. Hlavním cílem toho projektu bylo tedy nastavení základu právního povědomí pro budoucí lékařské obory, pro naše studenty, pro které byly vytvořeny 3 předměty typu C, které tedy na Ústavu sociálního lékařství učíme. Dále potom zavedení systému vzdělávání formou interaktivních didaktických materiálů a odborných workshopů. Na ukázku jsme sem přinesli část těchto materiálů, které můžete vidět tady přede mnou. Jsou to učební texty takto zpracované. Na webových stránkách ústavu, webových stránkách projektu je k dispozici také interaktivní e-book, který potom vám taky dál ukážu. K harmonogramu toho projektu začali jsme tedy 1. ledna 2012. Vidíte, že se nám konec nachyluje. Finanční dotace tohoto projektu byla necelých 11 milionů korun. Odborným garantem tohoto projektu je paní docentka Kateřina Ivanová. Já jsem tedy vedoucím tohoto projektu. Spolupracují instituce, které máme, tak Fakultní nemocnice Olomouc, přesně řečeno oddělení geriatrie, onkologická klinika, porodnicko-gynekologická klinika, dále také Právnická fakulta Univerzity Palackého v Olomouci a v neposlední řadě Ústav soudního lékařství a medicínského práva Lékařské fakulty Univerzity Palackého. Cílová skupina tohoto projektu, no cílovou skupinou tohoto projektu byli studenti, byli to medici 3. až 5. ročníku, kteří se tedy účastnili již výše zmíněných předmětů. Celkový počet studentů, kteří absolvovali vzdělávání v oblasti právní gramotnosti v medicíně, celkem tedy 360 studentů, kteří prošli těmi našimi C-čkovými předměty. Zde 256 z nich bylo žen, 104 mužů. Oblasti vzdělávání, respektive ty konkrétní předměty, ty můžete vidět tady. Pod nimi jsou vypsána témata, které vždycky tvořily součást toho jednoho daného předmětu, čili předmět základy právní gramotnosti lékaře, dalším předmětem právní aspekty lékařské profese a právní vztah lékař a pacient. Zde jsou hlavní výstupy projektu. Vidíte, že opravdu těch výstupů byla celá řada. Projektový tým celou dobu pracoval velmi dobře, řekl bych určitě na 100% a víc. Byly vytvořeny 3 předměty typu C. Měli jsme celou řadu národních i mezinárodních workshopů. Záznamy z těchto workshopů můžete také vidět na webových stránkách projektu. Budou tam, nebo ty mezinárodní workshopy jsou přeloženy do 4 světových jazyků a otitulkovány, čili to vzdělávání tedy nejenom, možná bych mohl říct, jaké je to angličtina samozřejmě, ale také čínština, ruština, španělština. Počin, který je velmi důležitý pro nás, tak je monografie Právní gramotnost v medicíně, která je momentálně v tisku. Učební texty, které jsem tady již ukázal, pracovní sešity a e-booky, které jsou na našich stránkách. Já teď přeskočím na ten e-book. Takže tady stránky projektu v rámci stránek Ústavu sociálního lékařství. Tady jsou tedy již zmíněné e-booky, celkem jich je 10 a takovýmto způsobem, tady jsem vybral e-book v oblasti trestního práva, takhle ten e-book vypadá. Vidíte, že zde je rychlý link na učební text,
pracovní sešit a potom také video. Takže když takhle krátce e-bookem prolistujeme, takže takovýmhle způsobem ten náš produkt, na který jsme hrdí a jsme za něho rádi, vypadá. Tak vrátíme se zpátky. Užili jsme si, můžu tomu říct takovýmto způsobem, i takovou hravou část. V případu, kdy jsme nechali zdramatizovat příklad právního pochybení lékaře. Z toho také tedy je video na webových stránkách jako taková škola hrou. Vzpomenutí si na odkaz Jana Amose Komenského. Certifikáty pro absolventy tedy byly dávány po úspěšném ukončení. Vždycky na konci každého toho předmětu byl test, takže ti, co úspěšně ukončili, získali certifikáty. K dispozici měli studenti individuální konzultace s našimi odbornými lektory. O didaktických testech jsem se už zmínil. Závěrečná konference taky důležitý výstup. Na prezentace projektu v mass médiích, tedy byla zmínka jak v České televizi, tak i na Primě, v dalších novinách. A samozřejmě v neposlední řadě monitorovací zprávy. Naše finální poslední bude v únoru. Tak já zpátky se vrátím do té prezentace. Tak. Velmi důležitá část samozřejmě pro nás byla evaluace projektu studenty pro tu naši klíčovou skupinu. Evaluace projektu nejenom té výuky, ale i dalších aktivit, kterých se účastnili. Já jsem zde, protože v rámci projektu probíhal výzkum, kde bylo celá řada otázek. Probíhal výzkum tedy jak potřebnosti vzdělávání práva mediků, tak samozřejmě taky i výzkum té evaluace, v podstatě toho, jak se studenti vnímají, všechny ty připravované materiály, jak se jim výuka právní gramotnosti líbí. Tady teda je část toho výzkumu, kterou jsem vybral, který proběhl mezi studenty 1., 3. a 5. ročníku v prvním roce řešení projektu, studentů všeobecného lékařství, celkem 467 respondentů. A tady ta otázka tedy, jestli mají zájem se účastnit vzdělávacích aktivit v rámci našeho projektu. A tady vidíte, že téměř 75% studentů řeklo, že ano. A zejména na té výuce to bylo vidět, kdy osobně nás kontaktovali a říkali, že není dost místa, že by chtěli se účastnit i nad rámec těch kapacit, které jsme měli v rámci třeba těch C-čkových předmětů. Tady ukázka z evaluace studentů, v podstatě, jak jsem říkal, 3. a 5. ročníky všeobecného lékařství, porovnání zimní semestr, letní semestr. Vidíte, že ten graf je poměrně podobný. Otázka byla, jak celkově srozumitelný byl pro vás přednes vyučujícího. V rámci projektu byly také andragogické workshopy, kde tedy jsme pracovali s našimi lektory na tom, aby samozřejmě, protože oni jsou zvyklí přednášet pro studenty právnických fakult většinou, ti studenti jsou trošku jiní, než jsou studenti medicíny, takže i na to se v rámci projektu myslelo. No a když se podíváme na výsledky, tady dole je to, že student nebyl spokojen na té škále 1 až 7 a tady, že tedy byl velmi spokojen, nebo nebyl srozumitelný, byl velmi srozumitelný. Takže vidíte, že pro studenty obou dvou můžeme říci v tom hodnocení ve většině 5, 6 a 7, takže nadprůměrného. Další otázka byla, jak celkově srozumitelný je pro vás studijní materiál. Ty studijní materiály, didaktické materiály byly evaluovány a na základě těch připomínek jsme je dopracovávali, přepracovávali. A tady je tedy hodnocení těch materiálů, také vidíte nadprůměrné, velmi kladné na té stupnici zase 1 až 7. A poslední otázka, velmi důležitá pro nás, do jaké míry bylo absolvování výuky přínosné. Vidíte opět škála 1 až 7 a můžeme říci, že bylo absolvování pro studenty velmi přínosné. V rámci monografie je tady ukázka také, co všechno můžete v naší monografii najít, čímž vás tedy trošku lákám k tomu se na naší monografii podívat. Jakmile vyjde, bude samozřejmě rozeslána i na další lékařské fakulty.
Jsou tam tedy i kazuistiky, tady ukázka jedné z nich. Něco málo z fotodokumentace ze zmíněných národních, mezinárodních workshopů a také divadelní inscenace, která tady v rámci výuky, interaktivní výuky byla k dispozici. A teď tedy je mi velkou radostí poděkovat jak našim externím spolupracovníkům, paní doktorce Langrové, dříve Jakešové, doktorce Mazánkové, panu doktoru Langrovi, paní profesorce Hrušákové, paní magistře Proškové, paní doktorce Dleštíkové a panu doktoru Zlámalovi, kteří byli jednak tvůrci těch didaktických materiálů, ale také lektoři v předmětech a i na kongresech. Poděkování samozřejmě také platí všem ostatním, kteří zde nejsou jmenováni, kteří se účastnili ať třeba na našich odborných kongresech a konferencích, workshopech a dalším spolupracovníkům. A samozřejmě v neposlední řadě interním spolupracovníkům bez přednostky Ústavu sociálního lékařství, zároveň garantky tohoto projektu by projekt vůbec nevznikl, takže velmi děkujeme paní docence Kateřině Ivanové a děkujeme paní doktorce Králové, která vlastně přinesla myšlenku toho projektu, který potom byl zrealizován a napsán. Děkujeme panu inženýru Paulu Solonalovi za finančnímu manažerovi projektu, za to, že všechno bez problému fungovalo. Velký dík patří doktorce Tučkové, která se v podstatě o celý tým starala a všechny kontaktovala a zajišťovala. Dál panu Janu Svobodovi, který tedy veškeré ty grafické úpravy, které jste viděli, které vidíte na všech našich materiálech, tak to je jeho práce. Za tomu patří také velký dík. Paní doktorka Juríčková, která byla zodpovědná za výzkum v rámci právní gramotnosti, který proběhl jak u studentů, tak u lékařů. A dál tedy pan inženýr architekt Jiří Šobr, který vytvořil kazuistiky, jak do monografií, tak do pracovních sešitů. A pan doktor Vévoda, který konzultoval, nebo se kterým bylo možno konzultovat ekonomickou stránku věci a pomáhal také s výzkumem. A dále magistra Zdenka Hrdličková a doktorka Kočendová, které s námi byly v začátcích projektu a pomáhali nám po té administrativní stránce. A já bych na úplný závěr poprosil paní přednostku Ústavu sociálního lékařství a zdravotnictví, docentku Ivanovou, aby přišla a řekla závěrečné slovo. Mezitím, než sem přijde, tak vás všechny srdečně zveme na náš ústav, kde proběhne takové rozloučení a poděkování v méně formální atmosféře.